Dámy a pánové, vítám vás u další zastávky LP turné. Jak vidíte, za mnou je první slovenská zastávka, první slovenské město, které jsme viděli, a to jsou Košice, je to opravdu pěkný výhled a tamhle za kamerou je stage se všemi fanoušky, takže se tam půjdeme podívat a co je to tady ze zhora, proběhneme z ptačí perspektivy, jdeme na to. Teď se spolu půjdeme podívat do zákulisí a do tajných chodbiček, které jsou tady všude po celém tomto areálu. Jdeme na to a uvidíme konečně backstage. This is it, the apocalypse. Celý tento areál slouží hlavně pro sportovní účely, takže jak vidíte, je tady opravdu hrozně moc schodeb a hrozně moc šaten, případně nějakých pracoven, a když se konečně půjdeme dolů podívat do backstage, protože tady to nejspíš slouží pro někoho jiného než pro nás. Jdeme tam! Tento prostor je jeden z nejdůležitějších, protože přesně tady všichni youtubeři vždycky nabíhají na stage, takže zase by se tomu říct, jako je takový unikový zadní východ pro všechny youtubery ze stage, případně ze zadního východu, ale tím se konečně projdeme na ty šatny všech youtuberů, jak to tam vypadá, jak se převlíkáme, jak se připravujeme, pijeme, jíme a tak podobně, jdeme tam. Takže se nacházíme v samotných šatnách, v samotném backstage, jak vidíte za mnou je naše jídlo, naše pití a tak podobně, takže tady se stravujeme, tady pijeme, tady odpočíváme a teď se půjdeme kolem do našich šaten, kde možná spí i Gogo, Smusa a tak podobně. Jak jsem viděl, tak kluci se tam nějak uvelebili, takže se na ně jdeme podívat. No, takže se nacházíme v šatnách a spí tady jenom Asasira, takže ho hned vyspovídáme. Jak se ti líbí šatny? Jsou docela funky, řekl bych. Dobře, děkujeme za příspěvek, jdeme se mrknout dál. I'm waking up.
Nacházíme se u, jak dalo by se říct, vedlejšího východu, který je prakticky jenom pro účinkující a organizátory. A teď si namyslíš poslední pohled na budovu zezadu a my si se tady i rozloučíme, takže asi teda poslední pohled na tuto lokaci a já vám ještě chci říct, ať se podíváte na kanál ZR Games a určitě ho subscribnete, protože vám přináší další videa z dalších lokací a celkově z celého turné LP, takže pro turné LP případně kanál ZR Games, Kodan, Košice, Slovenská republika. A few drinks at the house, gotta get that bus going. Cause I can't afford the club drinks that they're pouring. Ballet's 20 bucks, so I'll find me a meter. It's five blocks away, but the park.